V Bohuslavicích byla zorganizována úctyhodná akce. Jejímž účelem bylo sezbírání šatstva a dalších věcí potřebným. Kontaktovali jsme diakonii Bromov a pro tuto diakonii jsme u nás uskutečnili v Bohuslavicích sběr šatstva a lůžkovin a nepotřebných věcí, které určitě užijí sociálně potřební občané. V jedné z místních garáží se během dopoledne hromadilo mnoho ošacení, které některým leží bez užitku ve skříních a jiným udělá radost či dokonce zachrání život v mrazivém počasí. Tato akce se setkala u našich občanů s pochopením a prakticky prostory, které jsme měli vyčlenit, téměř nestačily, protože zájem občanů byl skutečně obrovský. Já si myslím, že to je jako prospěšné pro potřebné lidi. Určitě jako. Doufám, že udělám dobrý skutek. Je to určitě pro dobro druhých. A teď jsme to měli v garáži a čekali jsme na takovou sbírku nějakou. To je potřeba, tak a někomu se to třeba už nehodí nebo co a je to ještě dobré, tak co by ne. Ze strany občanů slavila tato akce velký úspěch a lidé přicházeli po celý den. Chci poděkovat pracovnicím obecního úřadu za to, že se angažovali ve sběru šatstva a potřebných věcí pro sociálně potřebné a samozřejmě děkuji občanům, kteří věci poskytují. Z Bohuslavic Markéta Aníková. Děkujeme.